Takže čau, já jsem Tomc a já vás zdravím u dnešního videa a dneska to bude poslední video v roce 2018. Tím videem bych vám chtěl všem poděkovat, kteří jste dali odběr na můj kanál a přeju vám všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí a úspěchu. A teď asi si připomeneme ty nejlepší chvíle z videí a ze streamu. Takže jo, děkuju všem za rok 2018 a my se uvidíme u videa po novém roce. Takže jo, mějte se krásně a ahoj. Na co čekáš, ty ne? Já chtěl mu dát one tap. Jo, přesně tě v pohodě. Ne. Začne mě ty za zobanče, ale jako sorry, jako já ti mám za zobanče. Ty vole, už jsi to kurva seklo, vole, na tu jebu už dneska. Ty vole, už se někdo zvoní. Ty vole, nevy počítáč, nice. Tak to beru. Ježišmarja, D jednička, super. Nejdem, já to prostě neumím. Asi nic, no, čo to je. Okay, tak tady dáme challenge, že toto vyběr. Ale tak pro vás, co bychom dělali. Tak pojďte, tak udělali. Čím to je ty vzadu, jak úplně jsou, ty to neřešej. To je pryč, ne? Ne, asi v soudě. Kámo, jak jsem to koupil, a ty nic prostě. Kámo, tam koukaj na televizi. Prostě, když si koupil, jako tak nic. Nic prostě jako. Jako jo, slavej takhle lálo toho. Jo, no. No buď. A vy jste viděli, vole, tak... Ale takhle se vytřebávají ty. Prdel, ty takže jo, proto to video by tam mohlo dejt všechno. Já děkuju, že Lukáš teď takže jo, proto to video... Vole, tak to bylo hustý. Dobrý, no.
Moje uši. No, tak to byl jiný kompakt tohle. Ano. A jinak... Jo, to je Vánoční sob? Je. Aha. Všichni do chatu, hashtag rip sobík.